Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na tiskové konferenci na téma daně a cla. Především vítám prvního místopředsedu vlády a ministra financí pana Andreje Babiše. Dobrý den. A náměstkyni ministra financí pro oblast daní a cel paní Simonu Hornochovou. Dobrý den. Nejprve poprosím pana ministra o úvodní slovo. Takže hezký den, dámy a pánové. Já jsem se rozhodl pořádat takovýhle tiskové konferenci de facto podle jednotlivých náměstků. Takže dneska jsem poprosil paní náměstkyni Hornochovou. Já víceméně, jak jsem říkal před volbami, že se snažím vždy řídit jako firmu, tak ten můj systém je, že si vyberu lidi a dovolím se s nimi na strategii a oni to potom dělají. Takže nejsem politik, který vám dokáže zodpovědět na každý problém v detailu. My jsme před volbama tvrdili, že náš stát nepotřebuje zvyšovat daně. Mimochodem, naše daňová kvóta je relativně vysoká, jedna z nejvyšších v tomhle regionu. I taky náklady práce jsou vysoké. My jsme vlastně v Evropě relativně blízko Francie, která má asi nejdražší náklady na práci. Takže v tomto směru je to jako velký problém, že každý rok vlastně vzniká deficit jenom na důchody 50 miliard a každý mluví o té reformě, ale jak tu reformu bychom chtěli udělat, asi nikdo neví zatím. Takže my jsme říkali, že stát by měl fungovat racionálně, neměl by plýtvat, nemělo by se krást a víceméně ta atmosféra společnosti je taková, že pokud čteme v médiích různé plýtvání a korupční záležitosti, tak si myslíme, že i ty naši daňoví poplatníci se podle toho jako chovají. Takže dosáhnout nějaký stav, kde živnostníci, malí, velký podnikatele, nadnárodní firmy budou hrdí na to, že platí tady daně a vůbec, aby jsme věděli, kolik platí. Tady se každý rok dělá ten přiblblý žebříček miliardářů a pamatuju si, že v časopisu Týden jedno dělali žebříček, do kolik platí daně. A kromě mě a pana Schwarzenberga žádný z těch miliardářů neodpověděl. Mimochodem taky, samozřejmě tu máme 15 000 offshore, takže ten daňový problém je složitý a v podstatě se rozděluje na daňové podvody, to znamená ty podvody ze spotřební daní a to DPH, ty karuselové obchody, to znamená, že to je problém, kde vlastně organizované skupiny se přímo obsluhují v naší kase, jo? Že vlastně neodvedou tu DPH. Tam jde v podstatě o čas a o rychlost a o kompetence a tam to souvisí vlastně tými opatřeními, které chceme dělat, a to je ten centrální registr účtů, který už mimochodem byl na vládě. A já jsem si nechal vytáhnout ty bývalé podklady a chci se taky zjistit, proč vlastně na vládě údajně to díky pánovi Kubicemu neprošlo. A je tu nějaká debata, kde bankovní asociace říká, že mají podobný produkt a já jsem včera mluvil s panem guvernérem, chceme se na to potkat a vydiskutovat si hlavně z titulu těch uživatelů, protože my si myslíme, že ty policajti a FAU, když něco řeší, tak by se měli dívat na ten účet bez toho, aby ten příslušný člověk, který pravděpodobně páchá trestní činnost, o tom nevěděl. No a k tomu je ta Kobra, která samozřejmě není nic jiného než specializovaný vlastně útvar policie, který kdysi tady existoval a který potom vlastně údajně to začalo vadit politikům, že se nějak začal moc angažovat, tak byl vlastně zrušen a převeden na UKFK. Takže tam jsme se v podstatě jako domluvili, takže tu na jde skutečně o čas a ten potenciál a to není o tom, já bych to strašně rád, aby jsme vám to vysvětlili, protože často v těch médiích jako jsou dezinformace, jako včera, že jsme investovali do španělských a nějakých dluhopisů, že nesmysl, my jsme investovali eura do českých bank, tak mimochodem, takže to je důležité jako to pochopit, o co jde.
A podle těch expertů je tady potenciál toho VAT gapu 2,7% HDP, takže až 100 miliard vlastně je tu riziko těch úniků na spotřební daně a těch karuselových. No a potom samozřejmě jiná je debata o tom, že kdo tady platí daně a jak platí, a debata o tom, proč úředníci na finančním úřadě jsou asi jedni z nejhůře placených v rámci celé veřejné správy. A jaké mají kompetence vůbec a do jaké míry skutečně se věnují výběru daní a nejsou zahlceni nějakými statistikami. A samozřejmě je to potom už technika vlastně výběru DPH, výkaznictví a tak dále. No, já to nechci nějak vlastně moc jako rozebírat. To, že samozřejmě jsem se domníval, že ta veřejná správa funguje nějakým jiným způsobem, tak z toho jsem možná jako vytřízvěl, to vidím, jako, že čo v normálním životě jako trvá pár týdnů, tak tady to vypadá na leta. Takže my určitě i v rámci koaliční smlouvy a programového vyhlášení máme věci, které musíme řešit, o tom bude mluvit paní náměstkyně, a jelikož jsme tvořili program a asi jsme neměli správné informace ze státní správy, nebo jsme to nekonzultovali, tak tam vypadá taky některé problémy, jako DKDU navrhovalo dětskou výživu, vlastně to neumíme řádně zařadit, vlastně, nebo pleny minulosti EU zásadně odmítlo. Pokud vím, nemáme ani v koaliční smlouvě, nakolik bychom měli snižovat DPH u léků. A samozřejmě pro mě zdravotnictví je sektor, který skutečně jako je strašně netransparentní, já s tím mám velký problém a si myslím, že byla chyba, že vlastně ten SÚKL odešel z ministerstva financí a dneska je vlastně firma, která je mimo rozpočet, která mimochodem má 2 miliardy na účtě. A že ta regulace je v jednom sektoru a samozřejmě absolutně neprůhledné toky zdravotních pojišťoven a představa samozřejmě, že znovu nasypeme další peníze, protože se tváříme, že je to potřeba bez toho, aby jsme se snažili něco ušetřit. Já tady nebudu opakovat všechny ty skandály, které jsme zažili v zdravotnictví. A vypadá to tak, že máme na to zásadně jiný názor s naším koaličním partnerem z ČSSD. A ten sektor zdravotnictví je velký problém a je to skutečně věc, do které málo kdo vidí. A argumenty, že z titulu nějakého obchodného tajemství nemůže VZP zveřejnit, do kterých nemocnic kolik teče peněz, jsou pro mě jako nepřijatelné. No, takže samozřejmě mluvil jsem o těch spotřební daní, o těch karuselových obchodech. Potenciál ve výběru daní u nás se odhaduje v řádu 10 až 30 miliard. A samozřejmě, pokud perspektivně přesvědčíme všechny potenciální plátce, že nahoře se neplýtvá, nekrade, tak možná se nikdy dožijeme toho, že budeme pyšní na to, že platíme daně a taky, že to v tom každodenném životě někde uvidíme. A to je důležité, aby tady vznikla takováhle atmosféra, protože jsme od ní strašně daleko. Takže tolik na úvod. Já bych teda předal slovo paní náměstkyni, kterou jsem teda přesvědčil, aby se stala náměstkyní, pracovala v auditorské firmě, byly na to různé názory. Myslím, že není první, pokud vím, tak i předtím byla paní Legierská. A ty komentáře některých politiků, že kozel zahradníkem, ano, to není o tom, že paní náměstkyně radila firmám, aby neplatili daně a porušovali zákon, ale pokud ten stát je hloupej a není schopný si ošetřit svoje daně a vlastně efektivně vybírat, no tak samozřejmě ty poradci jako poradí. No, takže teďka bychom měli radit hlavně státu a my jsme tu za stát a ten stát skutečně má obrovské rezervy v tom vybírání daní a otázka je samozřejmě, do jaké míry
to bude mít dopad na legislativní proces, který samozřejmě trvá nekonečně dlouho, a do jaké míry budeme schopni vlastně skutečně nějakým způsobem zlepšit tu situaci. My jsme si dali za cíl, že tenhle rok chceme skutečně se podívat, kde je nějaká pohotovostná likvidita v tom státě a připravit opatření na příští rok a v roce 2016 teda hlavně investovat do toho, do dopravní infrastruktury. Takže tolik na úvod a paní náměstkyně, máte slovo. Děkuji. Já jsem si na pokyn tady našeho tiskového oddělení připravila prezentaci. Původně to vypadalo jako prezentace, ale druhý pokyn byl, aby to bylo dostatečně detailní. Tak teď je to spíš takový materiál, koukám, že ho máte všichni před sebou. Já bych se ho v rámci té struktury držela, prošla bych ho. Vybírali jsme tam samozřejmě jenom některá z těch opatření, která máme v plánu realizovat, protože jak bychom tu byli do večera. S tím, že jsme se ohlíželi jak na významnost té věci, případně na ta témata, která jsme zaznamenali, že jsou pro veřejnost zajímavá, protože se na ně pořád někdo ptá. Na úvod té prezentace jsem dala pár slajdů, na kterých jsou v podstatě shrnutá struktura příjmů státního rozpočtu, jak v číslech, tak potom následně v grafech. Nemusíte se bát, nebudu tady procházet v detailu, ale přijde mi, že i s ohledem na ty další věci, na které se budeme soustředit, to může mít poměrně slušnou vypovídací schopnost v tom, kde je v podstatě gro těch daňových příjmů a kam bychom se měli primárně zaměřit, abychom s tím výběrem daní něco udělali, pokud možno ve velkých číslech. Takže já s dovolením část přeskáču. A na těch prvních slajdech jsou plánované legislativní úpravy, které bychom chtěli uskutečnit s účinností od roku 2015. Možná jenom na úvod bych ráda zmínila, jak říkal pan ministr, je dobré připomenout si délku legislativního procesu v České republice, protože občas padají dotazy, a proč to neuděláte hned, tak ty daně jsou v zákonech, zákony musí projít tím legislativním procesem a ten u nás trvá přibližně jeden rok. Takže když jsme nastoupili v únoru, tak abychom stihli udělat ty úpravy, tak to znamená, že máme přibližně jeden měsíc na to, abychom je nějakým způsobem začlenili do zákona. Což při komplikovanosti daňových předpisů není vůbec jednoduchý úkol. Takže se dá říct, že v těch návrzích, které jsou nebo budou navrhovány s účinností od 1. ledna 2015, budou změny, které buď to jsou úplně nutné, nezbytné a investovali jsme do nich čas, anebo jsou to změny především teda z koaličních dohod, které nejsou komplikované. Je to jednoduchá úprava, která se dá prakticky začlenit do zákona hned, s tím, že nevyžaduje nějakou detailnější analýzu v tom, aby nám jedna změna zase nezpůsobila problém ve zbylé části zákona. Takže první část těch prací souvisí vlastně s minulou novelizací zákona o daních z příjmů, zákona o DPH a částečně i majetkových daní. S tím, že určitě si všichni pamatujete, ke konci loňského roku probíhala formou zákonného opatření a bohužel navazovala na rekodifikaci civilního práva, která byla poměrně rozsáhlá sama o sobě a daňová správa se rozhodla začlenit tam ještě další systémové změny. A ono to bohužel dohromady neudělalo úplně ideální kombinaci. To znamená, budeme se snažit odstranit určité nejasnosti nebo problémy, které se v tuto chvíli podle našeho názoru nedají překlenout výkladem a mohou působit výrazné problémy jak právnickým, tak fyzickým osobám v tom, aby za rok 2014 podali svoje přiznání a věděli, co mají do něho napsat. V principu klíčová úprava souvisí s tím, že se integroval zákon o dani dědické darovací a z převodu nemovitostí, tedy do zákona o daních z příjmů, což v podstatě přesunulo do toho zákona sadu plnění, která by měla být nově daněná příjmovou daní. Ovšem v kombinaci s některými novými instituty, případně nově pojatými instituty toho civilního práva, to způsobilo situaci, kdy některé kroky jsou daněné nebo mohou být daněné víckrát a některé jsou daněné, aniž by to bylo úplně zamýšleno. Tohle se pokusíme narovnat. Výrazným způsobem u toho spolupracujeme jak s odbornou veřejností, tak se zástupci podnikatelů různých profesních komor,
svazů a podobně, protože ta zpětná vazba z praxe, si myslím, že v tomhle případě je skutečně to nejdůležitější, co potřebujeme, abychom narovnali v tom zákoně právě to, co dělá v praxi problémy. Ono se může zdát, že třeba terminologické úpravy, které budeme dělat, nejsou až tak důležité, protože se jedná o jedno slovo. Nicméně, když si uvědomíme, že podle nového občanského zákoníku slovo pozemek nově obsahuje i stavbu, která je na něm postavená, tak třeba v případě běžných lidí, fyzických osob, může být docela důležité, pokud jim nastavujeme nějaké principy pro osvobození nebo nezdaňování nějakých příjmů, jestli se bavíme o nezdanění pozemků nebo stavby. A ti lidé by to měli vědět. Stejná situace je u bytových jednotek, kde si myslím, že občané v tuto chvíli nemusí mít úplně jasno, když prodávají byt, jestli ho mají nebo nemají zdanit. Takže tohle všechno budeme v zákoně narovnávat. A další množina těch úprav, které uděláme v roce 2015, obsahuje některé závazky z koaličních dohod a z programového prohlášení vlády, které, jak jsem říkala, jsou poměrně jednoduchým způsobem realizovatelné. Jedna z nich je zvýšení slevy nebo zavedení slevy na druhé a další dítě. Tady jenom pro zajímavost, kdyby došlo k tomuto zvýšení o 100 korun měsíčně, což jako není nějak dramaticky významná částka, tak to bude mít rozpočtový dopad 1 000 000 000 korun za rok teda. Zároveň vrátíme daňový režim pracujícím důchodcům, to znamená, budou si moc znovu uplatňovat slevu, takovou tu základní slevu na poplatníka. Potom bychom se chtěli zaměřit na omezení výdajových paušálů, což je taky jedna z položek nebo z koaliční dohody a z programového prohlášení vlády, protože i ta čísla, která jsem uváděla na začátku ohledně zdanění fyzických osob, určitým způsobem demonstrují, že z toho, co původně mělo být v podstatě zjednodušení administrativy pro malé fyzické osoby podnikající, aby nemuseli vést účetnictví nebo nějakou jinou evidenci, a mohli se v podstatě zvolit nějaký jednodušší režim, který původně měl být nastavený tak, aby byl malinko méně výhodný, než když si uplatní ty skutečné náklady z logiky věci, tak bohužel v postupem času se z toho stal poměrně efektivní nástroj daňové optimalizace, takže bychom se na něj chtěli podívat. V loňském roce už došlo k určitému omezení zastropováním některých těch procent, nicméně za A ne všech, což není úplně systémové, a za B ta procenta sama o sobě jsou poměrně vysoká a i naše analýzy ukazují, že překračují průměrnou výši skutečných nákladů, které v daných oblastech ty subjekty mohou vynakládat. Všechny tyto zákony by měly být distribuovány k připomínkám někdy v druhé polovině na konci dubna a předložení do vlády předpokládáme v červnu, nejpozději v červenci roku 2014. Protože musí odejít do sněmovny tak, aby skutečně od 1.1.2015 mohli platit. S tím, že bohužel zase zřejmě dojde k podpisu toho zákona někdy na konci prosince, ale vzhledem k tomu, jak dlouho trvá legislativní proces v Čechách, tak to dřív nepůjde. Ty zákony především obsahují úpravy ve prospěch poplatníků s tím, že u takových těch nejasností, o kterých jsem mluvila, plánujeme do přechodných ustanovení zavést, že ten režim lze použít i za rok 2014, což jakoby retroaktivita v daňových předpisech samozřejmě není možná, ale pokud poplatník o své vlastní vůli ve svůj prospěch použije tu úpravu zpětně, tak mu to samozřejmě umožníme, abychom ho neuváděli do nejistoty, pokud skutečně ten zákon není zcela srozumitelný a nelze dát jednoznačný výklad. Zároveň jsme předložili do připomínek, a to už šlo asi před 14 dny, novelu zákona o spotřebních daních, která byla zcela nutná, protože v podstatě plní naše závazky z tu evropské směrnice. Jedná se o sazby daně z tabákových výrobků, které mají nově zavedené minimální hranici na 90 eurech za 1000 kusů cigaret. A vzhledem zhoršeného kurzu české koruny jsme od 1. ledna 2014 tento požadavek přestali splňovat. Tak proto tato novela, která díky tomu, že nás extrémně tlačí čas, protože musí nabýt účinnosti do konce září 2014,
tak šla do zkráceného připomínkového řízení a zároveň budeme žádat poslaneckou sněmovnu o schválení v prvním čtení. Zároveň tato novela i díky tomu časovému presu je určitým pilotním projektem pro to, co jsme se snažili, nebo co se snažíme i v souladu s prohlášeními v koaličních dohodách nastavit, a to je blížší spolupráce v podstatě i se zákonodárným sborem, i s biznesem, s různými profesními uskupeními. Poslali jsme tu novelu do všech poslaneckých klubů, koaličních i opozičních, i do Senátu, takto předem s předstihem. Protože si myslíme, že včasná diskuze, pokud by měl někdo nějaké zásadní připomínky, může zamezit tomu, aby potom v rámci projednávání ve sněmovně nedocházelo k takovému tomu načítání poslaneckých návrhů nekoncepčnímu, které bohužel v té rychlosti a zkratkovitosti, v jaké to následně probíhá, způsobují spoustu interpretačních potíží a nebývají do toho textu začleněny úplně správným způsobem. Takže preferujeme raději komunikaci předem, byť třeba s některou připomínkou nebudeme souhlasit, tak preferujeme to, abychom si to napsali a zanalyzovali sami, než aby docházelo skutečně těmto úpravám zákonů na poslední chvíli. Tak. Další část, o které se taky poměrně hodně diskutuje a je zcela nutná, aby nabyla účinnosti nejpozději k 1. lednu 2015, je pověstný zákon, kterým se měl zavádět jedno inkasní místo, přezdívaný JIM. Na tomto zákoně se celkem hezky demonstruje, že když se v daňových předpisech požadují dlouhé legisvakanční doby, aby si subjekty zvykly a mohly si nastavit systémy a podobně, takže ne vždycky to může vést pozitivním směrem, protože tento zákon byl přijatý už v roce 2011, na konci samozřejmě. A nicméně účinnosti nabíhaly postupně a část z nich až teď v roce 2015. A vzhledem k tomu, že loni proběhla opravdu rozsáhlá novela těch daňových zákonů, tak ta ustanovení jsou prakticky nepoužitelná, protože tak, jak vlastně novelizují některá ustanovení, tak už se odkazují někam úplně jinam, než jak ten zákon původně byl strukturovaný. Bohužel ten zákon není úplně průhledný v tom, obsahuje velkou spoustu ustanovení, z nich jenom část souvisí se zřízením toho jednoho inkasního místa, tak jak bylo původně plánováno. Ta ustanovení zrušíme, protože jedno inkasní místo v současné době zavádět nebudeme. Zásadním důvodem je, že došlo k reorganizaci daňové správy, poměrně razantní reorganizaci, která se sotva v systémech usadila. Zároveň loňská rekodifikace civilního práva, respektive od letošního roku vlastně nový občanský zákoník, způsobil další spoustu poměrně koncepčních a zásadních změn. A kdybychom do toho ještě přišli s takto výraznou změnou v placení daní a pojistného, tak si myslíme, že by ten systém už nemusel vůbec fungovat. Takže jedno inkasní místo v tuto chvíli zrušíme. Neznamená to ovšem, že rezignujeme na ty principy a na tu koncepci, kterou měl obsahovat, protože si myslíme, že podnikatelé, fyzické osoby by mohli z praktického hlediska velmi ocenit, kdyby daň, sociální a zdravotní pojistné počítali z jednoho základu a nemuseli každou tu platbu vypočítávat zvlášť a potom aplikovat zvlášť různá procenta a ještě posílat na 3 různé instituce. Myslíme si, že ten platební příkaz na 3 místa není až tak problematický, ale to, že každá ta instituce některé věci vykládá trochu jinak a zároveň ty základy jsou konstruované trochu jinak, bohužel ne úplně jinak, takže ty zmatky tam vznikají, tak to je především to, na co bychom se teď chtěli zaměřit. Takže ty body, které se týkají jednoho inkasního místa, v zákoně zrušíme, tak aby nenabyly účinnosti. Nicméně, pokud se jedná o body, které v podstatě jenom přibližují ten daňový režim a režim sociálního odvodu na sociální zdravotní pojištění, tak ty zachováme. Zároveň zrušíme plošné osvobození podílu na zisku, které v tom zákoně je. Je to platný zákon a má nabýt účinnosti. O tom probíhala debata už v Senátu při schvalování toho zákonného opatření, které nám vlastně teď od 1. ledna 2014 novelizovalo daň z příjmu. A Senát toto odmítl už při té minulé novelizaci.
Co ještě padají dotazy, je tam limitace úroků na úvěru na bydlení, na hypotéky. V dnešní době se dá odečíst 300 tisíc korun od základu daně. V návrhu tady v tom platném zákoně je 80 tisíc, tam jsme se dohodli, že zachováme ten stávající limit, ten vyšší, těch 300 tisíc a nebudeme ho snižovat. Další část těch úprav, jak z toho zákona o jednom inkasním místě, tak z koaličních dohod a z programového prohlášení se týká v podstatě koncepčních změn v zdaňování fyzických osob. V současné době máme koncept takzvané superhrubé mzdy a zároveň od loňského roku 7% zvýšení daně, což v principu se dá říct, že jsou jenom určité náhražky k tomu, co by za standardních okolností byla normální daňová progrese, prostě dvě sazby daně, nebyl by tam problém. Jediná věc je, že jsme slíbili, že když zavedeme normální daňovou progresi, abychom touto komplikací skutečně neznesnadňovali výpočet základu daně pro fyzické osoby, je potřeba pečlivě propočítat, aby ten dopad na poplatníky byl pokud možno minimální. Když si do toho vezmeme slevy na poplatníky, různé slevy na děti a podobně, plus některé další závazky typu omezení daňových bonusů pro dlouhodobě ztrátové subjekty, tak těch vlivů je tam příliš mnoho a budeme muset provést detailní analýzu, abychom zajistili, že jak plošně, tak na jednotlivé skupiny poplatníků ten zákon bude dopadat přibližně stejně po těch změnách, které provedeme. Takže tyto změny jsou plánované až od roku 2016. Další asi poměrně zajímavou úpravou je zdanění investičních fondů, kdy toto bylo taky začleněno do minulé novely zákona o daních z příjmů. A bohužel došlo zřejmě k určitému nepochopení v rámci projednávání v Senátu, protože Senát v zákonném opatření tuto část vypustil. Domnívám se, že to mohlo nastat v kombinaci s tím, že se zároveň navrhovalo plošné osvobození výplat podílu na zisku i pro fyzické osoby. Může tam být kontroverzní, že navrhujeme pro takzvané základní investiční fondy, což jsou ty typické fondy regulované státem pro kolektivní investování nulovou sazbu daně. To možná zní kontroverzně, ale ve výsledku pro státní rozpočet a pro jaksi zachování standardního systému zdanění je tato cesta lepší, než když necháme dnešní 5% sazbu daně, tak jak ji máme v zákoně. To, co je tím základním důvodem pro tuhle úpravu, je novela předpisů, které upravují kolektivní investování, protože od července loňského roku došlo k poměrně významné změně obsahu toho pojmu investiční fond. A to, co dřív mířilo, ta 5% sazba zvýhodněná daň z příjmu právnických osob v zákoně o daních z příjmu mířila na určitou skupinu osob, která podléhá poměrně silné regulaci státu, tak tímto se rozšířila na velký okruh subjektů a v podstatě zavdala prostor pro nežádoucí daňovou optimalizaci, která z pohledu Evropské unie může až hraničit se škodlivou soutěží, které máme závazky se vyvarovat. Takže toto bude další úprava, kterou bychom měli navrhovat už v roce 2015, protože je připravená a měla být součástí už těch minulých novelizací. Přejdu k opatřením, které přímo souvisí s bojem proti daňovým únikům, tak jak o něm mluvil pan ministr v úvodu. Jedno z nich je taky zajímavé téma rozšiřování položek, na které se dá uplatnit přenos daňové povinnosti v DPHčku, takzvaný reverse charge. Na základě nových směrnic Evropské unie zavedeme do zákona dva mechanismy. Jedno bude existovat nová příloha, číslo 6, ve které budou vyjmenované ty položky, které Evropská unie dočasně umožňuje, proto aby u nich mohl být tento režim zaveden. A budeme navrhovat, aby ten režim probíhal v kombinaci s nařízením vlády, právě díky tomu, jak jsem mluvila o tom, že máme dlouhý legislativní proces, tak toto má být rychlá reakce na situaci, když se ukáže, že karuselové obchody používají jinou komoditu, než používali předtím a my potřebujeme ten režim přenosu daňové povinnosti použít jinde. Jinými slovy, v zákoně v příloze číslo 6 by měly být vyjmenovány všechny komodity,
podle těch evropských směrnic, na které se dá použít, s tím, že nařízením vlády by se vždy řeklo, u které komodity a od kterého data se ten reverse charge bude používat. Druhé opatření je takzvaný mechanismus rychlé reakce, kterým nově Evropská unie umožňuje zavedení přenosu daňové povinnosti u jiných komodit, než ty, které jsou výslovně vyjmenované. Probíhá tam určitý proces, musíme se zeptat, Evropská komise se vyjádří, jestli u takové komodity to případně služby to lze nebo nelze. Jsou tam poměrně krátké lhuty i na to vyjádření a my operativně ten režim můžeme zavést v případě souhlasného vyjádření Evropské komise na dočasnou dobu 9 měsíců. I toto bychom chtěli řešit nařízením vlády, protože vzhledem k tomu, jak dlouho by trvalo, než bychom znovelizovali zákon, tak si myslím, že bychom bohužel o rychlé reakci nemohli mluvit. Další, co budeme navrhovat, je zavedení elektronické záznamní evidence tuzemského souhrnného hlášení, prostě něčeho, čemu na Slovensku říkají souhrný výkaz. A je to v podstatě podání k daňovému přiznání z DPH, které ta agregovaná čísla, která se dneska uvádí v přiznání, rozvádí do jednotlivých plnění, tak aby v podstatě mohlo docházet ke křížovým kontrolám plnění na vstupu a na výstupu. Na Slovensku je docela pozitivní ohlas na tento výkaz, který daňová správa analyzuje, protože se tím samozřejmě automaticky odhalí podvody, když někdo si dává do přiznání daňové doklady, které žádný plátce nevydal, nebo naopak ten plátce, který ho vydal, si ho do přiznání neuvedl a ty doklady se nespárují. Zároveň si myslíme, že to mohlo mít i pozitivní efekt, protože tak, jak dnes daňová správa zahajuje takzvané postupy k odstranění pochybností v okamžiku, kdy firmy žádají o vrácení nadměrného odpočtu a v řadě případů, než se všechno doloží, vysvětlí a podobně, tak může trvat nějakou dobu a má to vliv na cash flow těch firm, protože jim zadržujeme jejich peníze, tak pokud se všechny tyhle ty doklady spárují a není tam problém, tak by se jim peníze měly vrátit hned a žádný postup se ani zahajovat nemusí. Zároveň by mělo dojít v DPHčku k rozšíření institutu takzvaného nespolehlivého plátce. Tu novou charakteristiku by měla daňová správa publikovat někdy v polovině roku a měla by platit od roku 2015, tak aby se subjekty na to taky byly schopny připravit. Další zmíněnou položkou je centrální registr účtů. O tom mluvil pan ministr, tam si myslím, že nemusím dál rozvádět. Asi je to běžně v poslední době diskutovaný produkt. Přijde nám, že to může být velmi významný nástroj v boji s daňovými úniky a chtěli bychom touto cestou rozhodně jít. Další opatření, která v tuto chvíli analyzujeme, je možnost vyššího zdanění hazardu provozovatelů loterií. A zároveň společně s novým zákonem o sázkových hrách samozřejmě zdanění zahraničních provozovatelů, respektive provozovatelů tady těch her po internetu, protože daňová správa eviduje spoustu stránek v češtině v tisících, které momentálně nelegálně podnikají a na českém trhu a my si na ně nemůžeme sáhnout z hlediska zdanění. Takže v okamžiku, kdy toto jejich podnikání zlegalizujeme, tak je samozřejmě budeme chtít zdanit. To, co zároveň v současné době analyzujeme, je zavedení takzvaných registračních pokladen druhé generace, online registrace tržeb, které už zavedlo... Neříkejte registračné pokladny. Pardon, nejsou to registrační pokladny, je to registrace tržeb. Jo. Elektronická evidence tržeb se to jmenuje. Tak no, to... my hledáme název, odlišili od té elektronické evidence, která představuje ten souhrnný výkaz, o kterém jsem mluvil předtím, a ještě jsme se neshodli na tom, jak to budeme pojmenovávat, aby se to nepletlo. Já se omluvím, ale do toho vstoupím, že ty registračné pokladny samozřejmě na Slovensku jsou a první, co, když si to někdo udělá, tak hledá toho člověka na software, který mu to tam opraví, aby ten stát vlastně jako vlastně... No, že aby to nevykázal, no, aby ho obelhal. No, takže jsou nejmodernější systémy a tam je to vlastně propojené na tu centrálu a tam to vlastně nikdo nemůže asi do toho vstoupit. Upřímně řečeno, zažila jsem v praxi, že už při nákupu té registrační pokladny se prodejce ptá, jestli chtějí vidět, kde se to maže.
No. Takže ano, touto cestou jít nechceme. Padají otázky, v čem je rozdíl. Rozdíl je v tom, že ta online registrace tržeb v podstatě komunikuje s nějakým serverem, který je umístěný na ministerstvu financí nebo tedy pod kontrolou ministerstva financí a v podstatě dochází k párování té vydané účtenky s nějakým unikátním číslem, který ten systém vydá. Takže jakákoliv manipulace by měla být snadno odhalitelná, protože by měl existovat paralelní záznam na nějakých chráněných serverech ministerstva financí. Tak v tom je ten zásadní rozdíl z hlediska případné nějaké manipulace s těmi daty. Na to samozřejmě může navázat účtenková loterie, která docela funguje momentálně na Slovensku a evidentně má pozitivní daňové efekty, jak v tom, že se zvyšuje výběr daní, tak v tom, že se snižuje procentu nálezů při daňových kontrolách, což třeba u těch fyzických osob nemusí být až tak vysoká částka, kterou to přinese do rozpočtu, nicméně si myslím, že to má poměrně významný dopad na tu platební morálku, o které mluvil pan ministr. Že zase nastavíme to, že lidi třeba začnou platit daně. Morálku. Dobrovolně. My dva toho se nedožijeme. Můžeme to zkusit. A další položka, kterou tam zmiňuji, je teda elektronizace daňové správy, což se asi nabízí v kontextu z těch opatření, o kterých jsme mluvili, a využívání především analytiky k tomu, abychom zacílili kontroly a nevybírali si poplatníky náhodným způsobem, protože při tom množství je potom šance na nějaký úspěch menší. A zároveň tedy spolupráce s policií České republiky a s nejvyšším státním zastupitelstvím, protože u těch velkých daňových podvodů samozřejmě v určitém okamžiku se daňový přečin stává trestným činem a potřebujeme s těmito složkami spolupracovat. Určitě specifické postavení v rámci útvaru ministerstva financí má celní správa, takže jsem vám do té prezentace uvedla i několik bodů, které plánuje zavádět zrovna celní správa. Vzhledem k tomu, že největší úniky jsou skutečně na spotřebních daních a potom na těch karuselových podvodech na DPH, tak spotřební daň spravuje celní správa. A takže jsme procházeli zákon o spotřebních daních s ohledem na to, aby dokázali operativně reagovat na buď to rizikový profil těch subjektů, které žádají o povolení oprávněných příjemců daňových skladů, a nebo na to, že se jim v průběhu jejich existence dramaticky změní jejich finanční situace, což v těch standardních scénářích těch daňových podvodů může signalizovat, že se v dalším kroku plánuje právě nějaký daňový únik. Zároveň celní správa, to ještě pan ministr neví, bych ráda si pořídila mobilní laboratoř, protože vzhledem k tomu, že tohle zboží je poměrně vysokoobrátkové a když celní správa odebírá vzorky na různých třeba čerpacích stanicích a podobně, tak než ten vzorek převeze do laboratoře, zanalyzuje a vrátí se zpátky, jak se může taky stát, že to zboží už je prodané. A v případě vyhodnocení mělo by se to týkat minerálních olejů, benzín, nafta, a lihu. Vyhodnocení na místě můžou samozřejmě tu cisternu zaplombovat, zboží zadržet a rychlým způsobem na tuto situaci reagovat. Ono to není jenom o výběru daní do státní pokladny, ale ono je to samozřejmě i o bezpečnosti spotřebitelů, protože pokud je do té nafty nebo benzínu přimíchána nějaká složka, tak to může být nebezpečné i pro to auto, a pokud je přimíchána do nějakých alkoholických nápojů, tak to může být nebezpečné pro toho spotřebitele. No a v neposlední řadě, co je pro nás velmi důležité, diskutujeme o rozšíření kompetence celních orgánů, protože je potřeba si uvědomit, že celní správa má specifické postavení, protože krom toho, že je správce daně, tak je zároveň ozbrojenou složkou a orgánem činným v trestním řízení. Bohužel jenom v té oblasti, kde má svou kompetenci v těch daních, to znamená spotřební daň. A v praxi se nám ukazuje, že ZA je velmi kvalifikovaná v této oblasti a máme i velmi pozitivní ohlasy od státních zástupců, když dostanou spis zpracovaný celní správou, takže velmi kvalitní. A stává se, když v rámci karuselových podvodů dochází ke krácení jenom DPHčka, tak finanční správa potřebovala spolupracovat s celní správou i v rámci těch jaksi trestních mechanismů a nemůže, protože celní správa nemá na DPH kompetence v tomto rozsahu.
takže proto budeme usilovat o rozšíření kompetencí v celní správě, samozřejmě v určitém střednědobém horizontu, a to jak na horizontálně na všechny daně, tak i vertikálně z části pátrání i na vyšetřování těch trestních činů. No a na posledním slajdu je jenom pro úplnost zmíněna i mezinárodní spolupráce, protože samozřejmě řada těch daňových podvodů probíhá přeshraničně. To je nejenom ty karusely, ale zároveň bych nezapomněla na daň z příjmu. Probíhá spousta plateb do různých jurisdikcí, které jsou bývalými daňovými ráji. Česká republika poměrně intenzivně uzavírá spoustu smluv o výměně informací v daňové oblasti právě s těmito jurisdikcemi, aby za předpokladu, že při kontrolách zjistí platby, tak aby mohla kontrolovat a požádat o informace ten stát, kam ta platba mířila. Zároveň se aktualizují mezinárodní smlouvy o zamezení dvojího zdanění přesně v tomto bodě, aby každá obsahovala článek o výměně informací a odpovídala v podstatě trendům, které v těch vzorových smlouvách OECD jsou momentálně nastaveny v kontextu i boje vlastně OECD a Evropské unie s daňovými úniky.